Ahoj všichni, já jsem Kovy a vy sledujete co? Přesně tak. V každém dílu se věnujeme jedné z pěti klíčových otázek, které by si měl pokládat každý divák, čtenář, posluchač nebo uživatel při sledování videí, zpráv, televize nebo sociálních sítí. V tomto dílu si probereme otázku co? Co bychom tedy měli ve sdělení hledat? Zdroje. Správný novinář totiž přesně uvádí, odkud informace čerpá. A je už jenom na nás, abychom posoudili, jestli uvedeným zdrojům věříme nebo ne. U citlivých témat se ale může stát, když například zdroji hrozí nebezpečí, že nechce uvést své jméno. Měli bychom ale být opatrní, pokud v článku nacházíme silná tvrzení, u kterých zdroj nenajdeme. Protože se může jednat o manipulaci. Další otázka je jasná. Co si o tom myslíte vy? Na zprávy nekoukám, noviny nečtu, takže asi jako z internetu a spíš z nějakých ověřených článků. Občas koukám teda na Seznam, občas na ČT1, ČT2 zprávy, pak jako občas hlídnu i jako takový Nova Prima a tak, ale jako ne, že bych tomu nějak úplně na 100% uvěřovala. Já se koukám vždycky na zdroje, kdo to vydal a pak třeba se kouknu, kdo to napsal. Třeba ty ostatní články, když jsou docela kraviny, tak tomu pak moc nevěřím. Myslím si, že je důležitý si vyhledat toho novináře, pokud je uvedený jméno, a popřípadě dohledat nějaký jiný jeho články, kouknout se vlastně na ty jeho názory celkově. A asi určitě je dobrý čerpat ze zdrojů jako třeba Česká televize, Český rozhlas, Česká tisková kancelář. Jo, ten vlak s těma uprchlíkama, kde tam vzali ten český vlak a nafotoshopovali tam uprchlíky někde prostě a byla to plná kravina, vůbec to pravda nebyla. No většinou články třeba na Extra.cz bych řekla, že je to takový jako seznam, nebo takový soubor vlastně blbostí bych řekla. Při čtení nějakého článku nebo zprávy bychom měli vždycky jasně vědět, o co se jedná. Pokud čteme zprávu, která přináší informace o nějaké události, mělo by se jednat o neutrální sdělení, které nás informuje například o tom, že se někde koná fotbalový turnaj nebo že vláda projednává nový zákon. Pokud vidíme komentář, jedná se naopak o osobní názor novináře, se kterým můžeme souhlasit nebo taky ne. Jedná se ale o jeho subjektivní názor. Například, že ananas na pizzu patří. To, jestli je daný novinář barbar nebo ne, to je zase náš subjektivní názor. Pak existují takzvaná reklamní sdělení nebo PR články, což znamená, že za vznik článku zaplatila nějaká firma. Třeba společnost, co prodává ananasy, může zaplatit článek o tom, že ananas na pizze je ta nejlepší věc. A to se vyplatí! Měli bychom ale jasně poznat, že to není výsledek nějakého vědeckého výzkumu, ale reklama na ananas. V televizi a dnes už i na sociálních sítích existuje i takzvaný product placement, což znamená, že se v daném pořadu, filmu nebo videu objevuje produkt, za jehož umístění někdo zaplatil. K reklamě se ale ještě v našem pořadu dostaneme. Pak tu máme weby, které podobné dělení nepraktikují. Takže nyní je opět čas na malou analýzu. Zde například vidíme článek z jednoho webu, kde je hned v nadpisu premiér Kanady popisován jako největší sluníčkář. Tím ho novinář již automaticky označuje nálepkou a přidává k popisu události svůj osobní postoj. Článek se přitom tváří jako zpráva, ne jako komentář. Jednou z forem žurnalistiky je ta investigativní. Ta se vyznačuje časovou náročností. Například ve filmu Spotlight je popsána investigativní žurnalistika novinářů z The Boston Globe. Tým mnoha žurnalistů tam několik měsíců pracoval na odhalení kněžích, kteří zneužívali děti. Ptali se svědků, hledali dokumenty, mluvili s právníky. To je na rozdíl od házení kokosu ze 13. patra nebo informování o zamrzlé vodě skutečná investigativní novinařina. Máme tu taky infotainment, to je například John Oliver nebo moje videa z YouTube. Teda, ne, že bych to chtěl srovnávat, chraň Bůh, ale já jsem samozřejmě mnohem lepší.
Dobře, žerty stranou. O čem ten infotainment je? Seriózní zprávy jsou podávány lehce zábavnou a stravitelnou formou. Jedná se často taky o veselé a někdy trochu bizarní novinky. No a pak tu máme bulvární obsah. Problémy celebrit, královny botoxu, módní policie a skandální odhalení. No, na žurnalistiku obecně jsme se ptali odborníka dnešního dílu, což samozřejmě nejsem já, ale je to... Dnešní žurnalistika je hodně svobodná. Vy si můžete zvolit, jestli chcete komentovat, jestli chcete být reportérem v nějaké krizové zóně, jestli chcete mít web, jestli se chcete točit na mobil, na video. Když se podíváte napříč tím zpravodajským trhem, tak možná jsme všichni trošku jako slevili a ty standardy jsou nízko. Češi možná trochu blbnou poslední dobou. Nechávají na sebe proudit spoustu zpráv nebo informací, televizní pseudozábavy, která je podle mě bezcenná. A řekl bych, že by bylo dobré od školních let trošku víc začít vysvětlovat jako hodnotu informace. Co říci na závěr? Vždy se ptejte, co. Co za sdělení čtete? Jedná se o názor, zprávu, komentář nebo reklamní sdělení? Je to zpravodajství, investigativa, bulvár nebo infotainment? Z jakého zdroje autor článku čerpá? Když známe, co čteme, je mnohem jednodušší sdělení posoudit. No a pokud se ptáte, co je další z našich 5 otázek, skočte rovnou na další díl.